Zima se již pomalu hlásí a kolem sjezdovek na horách je rušno. Technické prohlídky zařízení a opravy. Na lanovce Buková hora se sešli hasiči s horskou službou a provozovatelé tohoto zařízení. V sobotu 26. října 2019 se uskutečnilo prověření postupu při záchraně návštěvníků z porouchané lanovky. Je to nelehký úkol za krásného dne a o to obtížnější bude za větru a zimy. Záchranáři však musí vždy pamatovat na bezpečnost sebe sama a zachraňovaných. Proto zdánlivě vše vypadá jako velmi pomalé. Dolů budete polohovat, takže když jdete dolů, tak budete tím grilonem chycený v tom spodním oku. Tady vám zbyde tohleto. Tam kladka, já jsem si... Máte pitlík na sobě cvaknutý z boku, má svoji karabinku. Co by měli dělat ti, kteří se dostali do pozice zachraňovaného? No, měli by zůstat v klidu, musí počkat, až opravdu ten záchranář k ním dojede. Můžou se ho samozřejmě zeptat, jestli potřebuje něco přidržet nebo potáhnout lano, tím mu asi můžou pomoci, ale jinak musí v podstatě počkat, až ten záchranář v podstatě sám z té sedačky dostane dolů. No, tak ty lidi samozřejmě mají strach, je jim většinou zima, protože ta lanovka se zastaví, když není pěkný počasí, takže jsou ve vzduchu, mají se na laně pohybovat dolů, není to pro ně nic příjemného, takže jsou takový trošku panický, a tak je potřeba je nějakým způsobem uklidňovat, aby zůstali v klidu, že určitě dostaneme v pořádku dolů. Když dojde k takovéto události, zapojí se všichni, i obsluha lanovky s jejím vedoucím provozu. Po 9 letech provozu tak byl pád stromů na lano, tak jsme museli sundávat. Ale jinak se trénuje každoročně. Na spolupráci s horskou službou, hasičema, tak jak jste viděli dneska. Ale je to odpovědná práce a trénovat se musí.